Dámy a pánové, já jsem prez a tohle kanál Heavy Teddy, a já bych si s vámi rád popovídal o tom, proč jsem se rozhodl letos zrušit oficiální povídkovou soutěž. Víte, není tomu ještě ani tak dlouho, co jsem říkal, že zároveň s kampaní na knihu spustím i novou povídkovou soutěž. Jenže mě tak nějak došlo, že by to všechno bylo strašně uspěchané. A vzhledem k tomu, že třetí těstoviny jsou minimálně na nějakou dobu, Poslední knížka, ve které by se tyhle ty vítězové mohli objevit, tak mi došlo, proč vlastně pořádat soutěž, u níž ani já, ani případný vítěz nebudeme vědět, kde tahle povídka vlastně skončí. A tak mě napadlo, než jednoduše dělat povídkovou soutěž kvůli nějaké setrvačnosti a protože se to očekává, že jednoduše nevím, jestli přímo zruším, ale minimálně pro teď odložím. Nyní se budu soustředit na dokončení třetích těstovin. Mimochodem, pokud vše půjde dobře, tak už tenhle týden by měla být spuštěná kampaň na startovači. No a poté se musím soustředit na Creepycon a další a další věci. Tudíž novou soutěž neočekávejte dřív než někdy na podzim, ale nebojte se, nějaká určitě bude a doufejme, že bude co možná nejméně hektická. Mrzí mě, pokud jste se těšili, ale já si opravdu stojím za tím, že než něco dělat polovičetě, tak radši vůbec. No a aspoň máte příležitost pořádně si svoje dílka přečíst, nejlépe je nechat přečíst někým jiným, až povídkovou soutěž spustím, doputují ke mně jen ty nejdokonalejší a nejskvilejší díla. Řekl naivně. Tak dobrou noc.